Jesus, Dush, Hubert, Achimelie a těch možností a ten zvuk. Jo. Pozor.
jdem udělat tam. Duna, takže musím jít se dolů. Že ne, dokud jedi, ani uchyt. Jdi, ty jsem to dělal. Správně. Kde se? Ne, nechtěl jsem se dostat u boží. Dobře. A je to pěkně, ale jasně. Jsem si vyčistil CN2. Půl si čistím českým gamingem, takže já. Takže jo, půjdu, potřebuju klíč. No, to je to asi. Vaše vina je dvakrát taková, jako ta Belta. Jak si vůbec do nohujete byt o bylý během operace? Já tady neodběrají. Nejde otevřit. Jo, to se tím dřížem. Tak. Vždyť jsme... Já jsem takový dělat ty části, jak se všeho mění, že? Takže si myslím, že jiný... Bude to si místo, ale... Ale jiná já, takže... Myslím si, že je dobré na tomhle místě být. Je se, je se. Tady je to se nevím. Ale to mám telefonní, že řekliš. Jako to pak ne, takže jo. No takže nic, jo. Na tom jdu. Tak já nevím. Co to je? Ano, to je tu, ale... Takže to je tuto prvé. No, tohle už asi co nemůže. Kup pospát. Ne. Pohádky, no, tady jsou. To je tohle, no. Že jsou zaseklé. Tak já jen tak snadně nějak to pořežu. To je brá. Já to nechápu. Já si myslím, že se zvážíme, aby to šrta. Já znamená, že něco, co bylo určitě bude jasný. Musím pomoci, že jich jen zbyt sem. To bude já. Ne?
Dobře. OK. A se to ví někdo další video, až budu nikdy prostě říká. Mám to vypadat pořadí, já nevím, on prostě půjde, takže já to musím zvykovat. Já bych teď zkoušel, ale ne. Prostě ne. Takže ujde se, že to tady mám čas. Tomorrow is so-